Ahoj stavebníci, je před námi třetí den realizace fotovoltaické elektrárny. Já jsem si od včerejška odpočinul a těším se, že dneska se podaří na střechu nandat všechny hliníkové profily a taky fotovoltaické panely. Tak pojďme na to. I když plán na včerejší den počítal s instalací háků i hliníkových profilů, tak se podařilo na střechu umístit pouze háky pro horní dvě řady panelů. Háky pro spodní dva panely, které budou umístěny mezi okny, tak budeme na střechu instalovat až úplně nakonec, aby nám teď nepřekážely při pohybu na střeše. Hliníkové profily, které budeme na háky usazovat, mají délku 2,5 metru a k sobě se spojují pomocí spojek a 8 šroubů. Spojení dvou nebo klidně i tří profilů si připravujeme na zemi, kde máme k jednotlivým profilům snadnější přístup a potom je už takto spojené v celé délce umisťujeme na háky na střechu. Profily se na háky spojují pomocí šroubů a matic. Šrouby je potřeba do profilů si předem nasunout, rozmístit si je ideálně, alespoň orientačně tak, aby byly na pozicích jednotlivých háků a potom, když s profilem jdeme na střechu, už na krytinu, tak se nám snadněji pracovalo s tím, že ideálně tedy ten profil rovnou do háku zaklesneme. Potom ze spodní strany stačí nandat matici s podložkou a lehce dotáhnout. Důležité je všechno si dobře rozměřit, protože potřebujeme, aby profily na krajích střechy nebyly zbytečně dlouhé oproti pozici toho prvního panelu, který budeme instalovat, ale současně potřebujeme také mít zajištěno, že se nám tam panely všechny do té řady nakonec vejdou. Protože mi šla práce hodně pomalu a hrozilo, že za ten dnešní den nestihneme namontovat ani všechny profily, tak se k nám přidal ještě další z techniků, který do této chvíle dohlížel za kamerou, takže od této chvíle už jsme byli na střeše celkem tři. Po namontování profilů jsme jednotlivé řady mezi sebou propojili zemnícím vodičem a současně si ve střeše připravili také otvor pro průchod na půdu. V místě, kde budeme mít prostup na půdu, tak použijeme s výhodou větrací tašku, protože i tady na domě je použitá krytina Tondach 112, respektive podle aktuálního názvu Tondach Contiton 12. A větrací taška v sobě má otvory, do kterých se perfektně vejde vodič i s chráničkou. My konkrétně budeme potřebovat na půdu dostat celkem 4 vodiče, 2x plus, 2x minus a 5. vodič, který bude sloužit pro zemění. Protože jsme chtěli mít všechno už připraveno na finální montáž, tak jsme si rovnou změřili potřebnou délku vodičů ze střechy směrem na půdu do DC rozvaděče a připravili si na vodiče koncovky. V případě vodičů, které povedou do DC rozvaděče, tak koncovky typu MC4 lisujeme a nasazujeme pochopitelně jenom na jednu stranu vodičů, protože na té druhé straně budou přímo zapojeny a našroubovány do rozvaděče. Protože na půdu nám povedou dva vodiče plusové a dva vodiče mínusové, celá střecha a všechny panely budou rozděleny do dvou stringů, tak je nutné, abychom si jeden z těch plusových a jeden z mínusových nějak šikovně a viditelně označili, čemu jsme tedy použili stejně jako při té instalaci na klíč elektrikářskou pásku. Na střeše jsou i místa, kde bude potřeba propojit panely mezi sebou, mezi jednotlivými řadami a kabely nebo vodiče, které jsou na panelech nainstalovány, tak nebudou dostatečně dlouhé. Takže jsme si i pro tento účel vytvořili prodlužovací kabely, stejně jako při té minulé instalaci. Změřili jsme kabel, na každou stranu nalisovali koncovku typu MC4, na jednu stranu samce, na druhou stranu samici. A předtím, než jsme na té jedné straně nainstalovali koncovku, tak jsme si celý vodič vložili do UV odolné chráničky, protože nikdy na střeše nechceme, aby se nám ty kabely pokud možno povalovaly bez chrániček.
Ráno velkolepé plány a výsledek tak velkolepý není. Je pravda, že na střeše máme už všechno připraveno k pokládce panelů, nicméně panely jsou pořád ještě v garáži. Řada na ně tedy přijde příště. Já se těším u dalšího videa na viděnou, vy se do té doby mějte pěkně a ať se vám daří.